si získá váš hlas i potlesk. Kdo bude hvězdou televize Prima? Kdo se stane novým moderátorem? Zábavná soutěž Aplaus vám to prozradí. 8. září na Primě. Aplaus nabízí ještě poslední volná místa pro soutěžící. Kdo chce změřit své moderátorské schopnosti v zábavné soutěži a stát se hvězdou televize Prima, ať pošle do 31. srpna životopis a fotografii na uvedenou adresu.